Namaste. Já se jmenuji Wendy a tohle je můj pejsek Marlíček. A dnes si společně zacvičíme takovou jemnou jogu v sedě. A potom si společně zaspíváme nějakou písničku. Takže se příjemně uvelebíme na židli nebo na křesle, na gauči, každý dle svých možností. A dáme si chodidla na šířku kyčelních kloubů. Stáhneme si ramena od uší dolů a hlavou jakoby povyrosteme k nebi. Brada se nám jemně zasune dozadu, aby jsme tam takhle nevystrkovali tu bradu dopředu, ale aby se nám pěkně zasunula. Hlava jakoby nám vysela za provázek. Teď si položíme dlaně na bříško. Pořád máme uvolněná ramena k zemi a vědomě se budeme nadechovat do toho bříška. Nádech nosem, bříško se rozpíná. Výdech nosem, bříško se smršťuje. Pokud je to možné, dýcháme si nosem. Nádech nosem, bříško se rozpíná. Výdech smršťuje. Teď si položíme dlaně na žebra a i do těch žeber se nadechujeme. Nádech. Rozpíná se bříško žebra a výdech smršťuje. A nadechujeme se až nahoru do hrudního koše, vrátíme dlaně na bříško. Máme pořád uvolněná ramena k zemi. Pořád si dýcháme, položíme si dlaně na nohy a teď si s nádechem zvedneme levou ruku nahoru, podíváme se za ní a výdech vrátíme zpátky, brada k hrudníku. Nádech, pravá ruka nahoru, podíváme se za ní, výdech vrátíme. Nádech, levá ruka nahoru, výdech dolů a nádech, pravá ruka nahoru. A výdech dolů. A teď obě ruce, nádech, obě ruce nahoru, výdech dolů. Nádech, obě ruce nahoru, výdech dolů. A naposledy, nádech, obě ruce nahoru a výdech dolů. Výborně. Tak necháme si dlaně na nohou. Uvolněná ramena k zemi pořád máme a teď si výdechem ukloníme hlavu k levému rameni. Dýcháme si, cítíme, jak se nám tady krásně protahuje ta krční páteř, ten sval tady nahoře, trapézový. Dýcháme a teď pootočíme bradu ke klíční kosti. Cítíme, jak se nám zase protahuje jiná část krku. A ta horní část zad. S nádechem vrátíme, pootočíme hlavu zase k rameni a s dalším nádechem vrátíme hlavu na střed. A teď s výdechem hlava k pravému rameni. Pořád držíme to levé rameno k zemi. Je to pravé samozřejmě. Cítíme zase tady příjemný tah. Neměli bychom cítit bolest, ale jenom jemné pnutí. Pokud cítíme bolest, tak si tu hlavu zvedneme trošku výš. Tak a teď pootočíme bradu ke klíční kosti. Ramena jsou pořád k zemi, rovná záda. Dýcháme plný jogový dech. Nadechujeme se vědomě do bříška, do žeber, do hrudníku, až nahoru pod klíční kosti. Tak a teď pootočíme zase hlavu k pravému rameni. Dýcháme si. A s dalším nádechem vrátíme hlavu na střed. Tak a teď s výdechem otočíme hlavu k levému rameni, s nádechem na střed. S výdechem k pravému rameni, s nádechem na střed. Výdech levé rameno, nádech na střed a výdech k pravému rameni. Nádech na střed a naposledy výdech k levému rameni, nádech na střed,
Výdech k pravému rameni a nádech na střed. Výborně. Tak, teď si propleteme prsty a s nádechem vytáhneme ruce nahoru a s výdechem uvolníme ramena k zemi. Dlaně máme přetočené k nebi. A teď s nádechem otočíme doleva, s výdechem na střed. S nádechem doprava, s výdechem na střed. Od pasu se otáčíme. A ještě jednou nádech doleva. Pánev zůstává na stejném místě. Výdech na střed a nádech doprava. A výdech na střed. Výborně. Teď si dáme ruce v týl a s nádechem vytáhneme bradu nahoru a výdech brada k hrudníku a lokty k hlavě. Opatrně, pořád rovná záda a ještě dvakrát. Nádech, roztáhneme lokty, brada k hrudníku, k nebi a k výdech brada k hrudníku a lokty k hlavě. A naposledy nádech. Až do bříška se nadechneme a výdech. Výborně, s nádechem roztáhneme ruce, upažíme si, uvolníme ramena k zemi, dlaně máme k nebi a s výdechem dlaně k zemi, nádech dlaně k nebi. Výdech k zemi, nádech k nebi. A ještě jednou výdech k zemi a nádech k nebi. A výdech, povolíme ruce, uvolníme si ramena, jen tak jemně se zavlníme. Tak a teď poplácáme jedno rameno. Všechny buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se, obnovte se. Tak, pochválíme se, pohlavíme rameno. Tak, a druhé rameno. Všechny buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se, obnovte se. Tak, a pohladíme rameno. Taky se pochválíme. Tak, výborně. Teď se chytneme za lokty. A s nádechem předpažíme. Výdech povolíme. Nádech předpažíme a výdech povolíme. Tak a teď se chytneme obráceně. A nádech předpažíme, ramena jsou povolená k zemi, výdech povolíme. A ještě jednou nádech předpažíme, výdech povolíme. Výborně, volníme. Tak, jen se tak zavrtíme. Tak. A teď budeme zvedat nohy. Nádech, levá noha, špička k hlavě, výdech dolů. Nádech, pravá špička k hlavě, výdech dolů. Nádech, levá špička k hlavě, výdech dolů. A nádech, pravá špička k hlavě, výdech dolů. A naposledy nádech, levá, výdech dolů. Nádech, pravá, pořád máme rovná záda. Výdech dolů, výborně. Teď si s nádechem chytneme za levé kolínko. Pokud by to nešlo, tak jenom nožku zvedneme, přidržujeme se rukama, každý v rámci svých možností a zakroužíme nožkou v kotníčku. Tak. A pořád máme ramena od uší dolů, hlavu povyrosteme k nebi, brada se jemně zasune a na druhou stranu je to tam pěkně křuplo, se to tam uvolnilo. A povolíme. A teď druhá nožka, nádech, kolínko bříšku co nejblíž, jak to půjde každému. A zase zakroužíme nožku v kotníčku na jednu stranu. Slyšeli jste to? Zase tam pěkně kruplo. A na druhou. Výborně, uvolněná ramena. A povolíme. Tak. A teď zapojíme ruce i nohy. Budeme zvedat vždycky pravou nohu a levou ruku a pak zase obráceně levá noha, pravá ruka. Takže se pěkně zase narovnáme, stáhneme si ramena od uší dolů. A teď s nádechem levá noha, pravá ruka předpažíme.
Přitáhneme špičku k hlavě a výdech povolíme. Nádech, pravá noha, levá ruka a výdech povolíme. Nádech, levá noha, pravá ruka, výdech povolíme a nádech, pravá noha, levá ruka a výdech povolíme. A teď vytáhneme ruku až nahoru a přitom budeme zvedat jenom kolena. Takže a zase levá noha, pravá ruka a obráceně. Tak jdeme na to. Tak s nádechem levá noha, pravá ruka, zvedneme koleno a výdech povolíme. Nádech, pravá noha, levá ruka, výdech povolíme. A ještě jednou nádech, levá noha, pravá ruka, tak co jde vám to? Určitě jo, výdech povolíme. A naposledy nádech, pravá noha, levá ruka, výdech povolíme. Výborně. Tak, teď si s nádechem zvedneme obě nožky, přitáhneme špičky k hlavě a jemně zakmitáme nahoru dolů. Když tak se držíme opěrátek, pokud máme, nebo si můžeme zapřít ruce a pěkně rovná záda a výdech povolíme. Tak a teď si poplácáme nožky všechny, buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se, sedněte se, každý něco pozitivního může vkládat do těch buněk. Buňky na to reagují. Tak, všechny buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se, obnovte se. Všechny buňky mého těla, probuďte se, radujte se, uzdravte se. Vy si to samozřejmě říkejte v duchu, abyste mohli přitom správně dýchat. Tak, výborně. A pohladíme nožky, taky pochválíme. Tak, a když jsme takhle dole, tak se buď si dáme pravou ruku k té pravé noze, kam dosáhneme. Někdo by zvládnul třeba i na zem, tak každý v rámci svých možností. A teď s nádechem zvedneme levou ruku nahoru, podíváme se za ní. Nebo pokud by to bylo pro vás náročné, tak si dejte loket na tu pravou nohu. Kdo zvládne, tak mějte ruku na zemi. Tak a zakroužíme rukou v zápěstí na jednu stranu, díváme se za tou rukou, pokud je to možné, a na druhou. Ramena jsou od uší dolů stažená. Tak, výborně. A výdech povolíme. A teď druhá strana. Nádech, pravá ruka nahoru, podíváme se za ní, stáhneme ramena od uší dolů. Zase kdo by nemohl, tak zůstává na koleni loktem. A zase zakroužíme rukou v zápěstí na jednu stranu, výborně, a na druhou stranu. Tak. Výdech povolíme a teď uvolníme hlavu k zemi. Dýcháme si. A teď jdeme nádech, kulatě, obratel po obratli nahoru, nádech a výdech. Výborně. Tak, prohneme si dlaně. A pohladíme si obličej. Tak, a teď nás čeká písnička. Tak si třeba můžeme zaspívat písničku Holka modrá oka. Holka modro oka, nesedávej u potoka. Holka modro oka, nesedávej tam. Potoce se voda točí, pode mele tvoje oči. Holka modro oka, nesedávej tam. Holka modro oka,
že jste se příjemně protáhli, zaspívali a přeju vám, ať jste hlavně zdraví, ať máte radost ve vašich srdcích a mějte se moc krásně a těším se zase u dalšího videa. Namaste.